takovým jakoby fakt konsenzu, kde já už jsem nemohl říct ne. Stejně tak jako u předchozích projektů a kdyby, mám pocit, kdyby vládní úředníci fungovali v této zemi tak, jak funguje tato dáma, tak asi bychom se měli dobře a nemuseli jsme řešit vůbec věci, jako je Czech Special, protože já myslím, že je strašně důležitý říct jednu věc. Jo. Tenhle ten projekt tady už měl být dávno. Ještě jedno svěřinovej a dosvíčkový. Tak já bych na svíčkou, když používám nějaký maso, použil bych plecko, ne zadní svíčky. Ale nejlepší taková ta část plecka, ta loupaná plec, bez v podstatě ocet tam je, co zakonzervoval cukr, je to sladký samý, je to, nemá to kapu víc. Na těch svíčkách, pokud něco vaří, tak se vůbec nic nestane, když to není syrového produktu a neservíruju dál. Hele, ale ono to je jednoduchý. No. Tak, zaděláme tohle. Pak bych zadělal, potom si zaděláme buchty, aby nám kynule dám nakynuli a uděláme pak někde v průběhu času, že nebude čas. Tak si celý zaplatí. Dobrý, trošku červený, ne? Divárek. Zase, uděláme takové smeka. Nebudem. Jo, hezky takhle pro mnou. Vemte si, že teď mám plný. Co říkáme? Máme tabu. Jo? Já se na to podívám, ale vůbec jsem si jasný. Hlavně pak se vám bude i vále. Jo, to je rozpásal tamhle. Hele, to maso není schovaný, podívejte špatně. Máme to na chvilku na 18. To se zavedlo, jo? To bude nakyslý. Jo, nebo navinulý potom octu. Někdo by řekl, ale budeme používat třeba vinegr, já říkám fajn, jsi u Francii, že jo, aby to bylo jemnější chutí. Jsme u nás v České republice vůbec to nevadí, ani ty policie to neuškodí. To už je dostatečná teplota, která tam nedá. Vemu jenom to naleju a takhle s ním. Také skoupím, který si třeba šokově zachladíme, zavakujeme. Měli by i chroupat, jo, hezky. Žádný, jakože to bude bláto. Hele, takhle si měli by to říct. Tak, no. Můžete dostat podliku. Lehce nějak vorestoval na másle vedle, no jasně. Nech mi tam jednu kouli, jenom vedle na ten. Máš? Za chviličku to... Dvě nabíračky. Nasilujeme ruce. Sej. Já tady jdem, protože já jsem pro ven. Ale makový, když se dělají knedlíky, tak jedině sádle mastí. Tak a tady je druhý, jo? Jo? Já si půjčím tady tenhle ten velký, jo? Vteřinku. Jo, já jsem schválně dělal jakoby
3 těsta, viděl jsem, že